Vítejte ve videomanuálu pro Minecraft portál Dash, kooperativní strategické hry Minecraft pro jednoho až čtyři hráče ve věku od deseti let. Cíl hry V Minecraft portál Dash se společně pokusíte uniknout z ohnivé dimenze Nether. K tomu musíte přejít herní plán a dostat se k portálu, který se skrývá pod poslední částí plánu. Než ho budete moci odhalit, musíte splnit tři úkoly piglinů a získat tak obsidián, který potřebujete k úniku z neteru. V neposlední řadě budete muset porazit finálního bose. Tahle supersilná příšera střeží portál. Společně vyhráváte, jakmile životy finálního bose budou na nule. Ale pozor, pokud některý z vás odevzdá poslední srdíčko ze své lišty životů, všichni hru okamžitě prohrajete. Prohrajete také, pokud nedokončíte úkoly piglinů včas, nebo pokud vaše zásoba bloků zcela dojde. To vše si vysvětlíme později. Sestavení herního plánu Herní systém Minecraft Portal Dash má několik úrovní a spoustu variací. Ke hře vždy potřebujete použít pouze část materiálů. V tomto videu vysvětlíme úroveň 1. V tištěném návodu najdete vysvětlení i k ostatním úrovním. Herní plán obsahuje 8 čtvercových částí, startovní pás a portálový pás. Pro úroveň 1 si vyberte dvě náhodné části plánu a umístěte je lícem dolů vedle sebe. Položte startovní pás na levou stranu a portálový pás na pravou. Nechte je všechny lícem dolů. Ujistěte se, že všechny části jsou zarovnány stejným způsobem. Otočte první čtvercovou část plánu vedle startovního pásu. Vedle plánu postavte kostku zdrojů. Nejdříve složte čtyřdílnou konstrukční oporu a položte ji na podložku. Poté do ní nasypte 64 dřevěných bloků a trochu s nimi zatřeste, dokud nevytvoří velkou kostku. Zvedněte oporu za úchyty a položte ji vedle kostky. Oporu využijete k odhazování bloků, spotřebovaných během hry. Poblíž umístěte kartu piglinů. Počet hráčů určí, zda budete muset umístit kartu na stranu pro 3 až čtyři osoby, nebo na stranu pro jednu až dvě osoby. Pak jsou tu příšery. Pro úroveň 1 potřebujete pouze 10 karet příšer. 3 magma slizouny, 3 děsi, a tři Endermeny a finálního bose Wildfirea. Pro toho budete potřebovat stojánek. Otočte kartu finálního bose na snadnou stranu označenou mečem blízko portálového pásu a umístěte na něj stojánek Wildfirea. Kromě toho umístěte také jeden žeton srdíčka na pole 20 jeho lišty života. Zpět k ostatním příšerám. Vezměte náhodný stojánek Magma slizouna a umístěte jej na pole Spawneru příšer 1 na odkrytém dílu herního plánu. Opakujte s náhodným děsem na poli 2 a jedním endermenem na poli 3. Umístěte značku Spawneru poblíž plánu. Uspořádejte zbývající příšery v libovolném pořadí za spóner. Na jejich pozici nezáleží. Pokud část plánu, na kterém hrajete, má pole se spónerem, označené číslem 4, vezměte příšeru na začátku řady a umístěte ji na pole spóneru. Na začátku řady znamená příšeru hned v řadě za žetonem spóneru. Nyní je čas na vaše vybavení. Vezměte si jednu kartu inventáře a pět předmětů ve vaší barvě. Budete také potřebovat postavu. Ta se skládá ze stojanu a vzhledu hráče v barvě vašeho výběru. Umístěte všechny své figurky na libovolné pole startovního pásu. O jejich přesné pozici se můžete rozhodnout poté, co se naučíte všechna pravidla. Rozprostřete svých pět předmětů v horní řadě vašeho inventáře. Na pořadí nezáleží. Nakonec si vezměte sedm srdíček. Použijte šest z nich k naplnění své lišty života v horní části karty inventáře a sedmé umístěte na kartičku kožené zbroje. V průběhu hry budete sbírat další předměty. Mezi kartičkami s předměty vytřičte 8 neteritových předmětů s tmavými předními stranami. Mějte je připravené jako otevřený inventář, tedy lícem nahoru. zbylých 40 předmětů s bílými předními stranami zamíchejte a položte je lícem dolů na hromádku vedle herního plánu. Položte jednu truhlu s pokladem na políčko na plánu označené malou truhličkou. Vedle plánu připravte 6 černých bojových kostek. První hráč na tahu dostane dvě bílé kostky. Pořadí tahů. Dohodněte se mezi sebou, kdo začne, a pak se střídejte po směru hodinových ručiček. Hráč, který je na řadě, si vezme dvě bílé kostky. Hoďte těmito kostkami na začátku svého tahu a věnujte pozornost výsledku. Jedna kostka spotřebovává bloky z velké kostky zdrojů a druhá aktivuje příšery na plánu. Kostka bloků. Začněte blokovou kostkou. V každém tahu musíte vzít z velké kostky jeden blok, který odpovídá výsledku hodu kostkou. Pokud ukazuje barvu, jako je v tomto případě šedá, musíte vzít blok této barvy z kostky zdrojů a použít ho. Můžete brát pouze bloky, na kterých nejsou žádné další bloky a které jsou volné aspoň na dvou dalších stranách. V prvním tahu to budou pouze čtyři rohové bloky v horní vrstvě. Ale s postupem hry bude k dispozici stále více a více bloků. Pokud je k dispozici více bloků barvy, kterou jste házeli, můžete si vybrat, který chcete odstranit. Blok však musí být odebrán z nejvyššího možného bodu, to je z nejvyšší vrstvy obsahující dostupný blok. Pokud hodíte otazníkem na kostce bloku, musíte také vzít blok z nejvyšší vrstvy a v tomto případě si můžete vybrat, jakou barvu chcete. I v tomto případě musí být blok, který si zvolíte stále volný. Pokud hodíte barvou, která není k dispozici, máte štěstí a nemusíte spotřebovat žádný blok. Naopak při hození otazníku se vždy spotřebuje jeden blok. Kostka příšer. Poté použijte kostku příšer a vyhodnoťte její hod. Zkontrolujte, zda se na herním plánu nachází příšery s číslem hozeným na kostce. Všechny příšery s hozeným číslem budou aktivovány, což znamená, že se budou pohybovat směrem k vám a pokusí se na vás zaútočit. Je-li aktivována příšera, v tomto případě Magma Zone, provede všechny akce, jejíž symboly jsou uvedené pod jeho obrázkem a to vždy v pořadí zleva doprava. prava. Číslo před šipkou udává, okolik kolik polí může příšera postoupit. Příšery se k vám neustále pohybují a vždy se snaží zaútočit nejkračší cestou k nejbližší postavě. Spočítejte pole mezi vámi a příšerou a najděte nejkračší vzdálenost a přesuňte příšeru čtverec po čtverci k nejbližší postavě. Přitom platí následující pravidla. Příšery se mohou pohybovat pouze po prázdných polích, na kterých nestojí žádná jiná příšera ani postava. Kromě několika výjimečných případů se také nemohou přesunout na lávová pole, ale budou se snažit najít cestu kolem. Při pohybu mohou zatáčet, ale nikdy se nesmí pohybovat diagonálně. Pokud příšera stojí vedle postavy, zůstane tam, kde je a začne útočit, i když by se mohla posunout o další pole. Útok příšer se dá snadno zvládnout. Minusové číslo před srdíčkem na příšeře udává, jakou škodu příšera způsobí hráči, pokud se úspěšně dostane k postavě, v tomto případě na sousední pole. Zraněný hráč se pak musí vzdát stejného počtu srdíček, jako je minusové číslo u srdíčka příšery. Pokud na stejném poli stojí více než jedna postava, nebo pokud příšera sousedí s více postavami, rozhodnete se sami mezi sebou, kdo ztratí život. Vždy nejprve odstraníte srdíčko ze své zbroje, teprve poté odeberete srdíčka ze své lišty života. Pamatujte, jakmile jeden z vás ztratí poslední srdíčko ve své liště života, všichni okamžitě prohrají hru. Aplikujte tento postup na všechny příšery, které byly aktivované daným hodem. A záleží jen na vás, v jakém pořadí budou útočit. Další na řadě je létající džas. Jeho oranžová šipka znamená, že se může pohybovat i přes lávová pole. Další z jedinečných vlastností děsa je skutečnost, že na vás může útočit na dálku. Malé číslo za srdíčkem ukazuje, že na vás může útočit až ze dvou polí. V tomto příkladu úspěšně zaútočí na zeleného hráče a způsobí mu dvě zranění. Třetí příšera má jiné číslo a toto kolo tedy není aktivována. Pokud hodíte číslo, které nemá žádná z příšer na plánu, objeví se nová, v tomto případě vezměte příšeru na začátku řady a položte ji na volné, neobsazené pole na herním plánu se spawnerem nejblíže k hráči, který házel kostkou. Pokud jsou všech na pole spawnerů obsazena příšerami nebo postavami, pak máte štěstí a žádná příšera se neobjeví. V každém tahu se může objevit buď nová příšera, nebo může být aktivována již přítomná. Nikdy nemůže být aktivována stávající příšera a zároveň se objevit nová. Vaše akce. Teď je to na vás. V každém tahu provedete přesně dvě akce. Z velké části k tomu používáte své předměty, ale existují také základní akce, ke kterým se můžete uchýlit a které vysvětlím později. Nejprve položte dvě bílé kostky na levé pole pro kostky ve vašem inventáři. Po každé, když provedete akci, posuňte kostku na pravou stranu. To vám pomůže sledovat, kolik akcí jste již během svého tahu provedli. Pro každou akci můžete použít právě jeden ze svých předmětů. Pokud to uděláte, předmět se poškodí. Označíte to tak, že jej přesunete do spodní řady svého inventáře. Poté tyto předměty nebudete moci znovu používat, dokud je neopravíte. Jak? To vysvětlím později. Schopnosti předmětů zjistíte pomocí symbolů. Na začátku hry máte všichni stejných pět předmětů, na které se teď podíváme. Boty. Boty vám umožňují pohyb. Funguje to podobně jako u příšer. Můžete projít stejným počtem polí, jaké je číslo na vašich botách. Kožené boty vám umožní posunout se až o dvě pole dál. Nesmíte se pohybovat diagonálně, šlapat po lávě nebo se postavit na pole obsazené příšerou. Můžete však sdílet políčka obsazená jinými hráči. Mějte na paměti, že kromě lávy na mapách číhají i další překážky. Pokud šlápnete na magmatická pole, utrpíte jedno zranění a ztratíte srdíčko života. To platí samozřejmě znovu pro každé další magmatické pole, se kterým se setkáte. Mnoho částí plánu také obsahuje pole s pískem duší. Šlápnutí na jedno takové pole vás stojí dva kroky pohybu. V kožených botách se tak budete moci posunout jen o jedno políčko dále a na další políčko budete potřebovat opět dva kroky. Zbroj Zbroj dává životy navíc. Při každém zranění přicházíte o body života. Vždy si nejprve odeberte srdíčko ze své zbroje. Pokud máte několik zbrojí, je jen na vás, jak zranění rozdělíte. Číslo před srdíčkem udává, kolik žetonů srdíček lze umístit na zbroj. Jakmile však srdíčka na zbroji dojdou, počítá se jako poškozená a přesunete ji do spodní řady svého inventáře. Meče a luky Meče a luky vám umožňují útočit na příšery. Meče vám pomohou v boji na blízko. Chcete-li to provést, musíte mít příšeru na sousedním políčku. Luky mají naopak dosah až tří polí. Stejně jako při pohybu počítejte vzdálenost mezi vámi a příšerou. Poté hoďte tolika černými bojovými kostkami, kolik ukazuje číslo na vaší zbrani. Při útoku můžete vyhrát pouze tehdy, když hodíte tolik zranění, kolik má příšera životů. Jedna, dvě, jas má dvě zdraví. V tomto příkladu to stačí. Pokud hodíte menší zranění, vaše akce přišla na zmar a vaše zbraní je poškozena. Příšera zůstane stát a při příštím pokusu budete muset znovu hodit plný počet bodů zranění, jinými slovy počet životů příšery. Poražené příšery odstraňte z plánu a umístěte na konec fronty příšer. Za každou příšeru, kterou porazíte, dostanete také odměnu. Vždy vezměte horní dvě kartičky z hromádky předmětů, otočte je lícem nahoru a vyberte si, který z těchto předmětů si chcete nechat. Vložte vybraný předmět do volného sloupce inventáře a druhý odložte stranou. Pokud již máte 6 předmětů, musíte jeden nový vyměnit za starý, protože další navíc už nemůžete vlastnit. Důležité! Nové předměty vždy umístějte do horní řady vašeho inventáře, tak jsou okamžitě připraveny k použití. Můžete také vyměnit staré a poškozené předměty za nové místo jejich opravy. A co víc, na určité typy předmětů se můžete specializovat. Smíte například mít více párů bod nebo vyměnit zbraně za zbroj a podobně. Není však špatný nápad držet alespoň jeden kousek od každého typu předmětu. V hromádce předmětů také můžete najít speciální věci, jako jsou kalhoty, které mohou pomáhat při pohybu nebo slouží jako zbroj a kouzla, která vylepšují vaše předměty. Pokud některou z těchto položek odhalíte, vyhledejte si její použití v návodu. Na závěr je tu další typ naboj s příšerami. Na létající ďasy nelze útočit mečem a nahbité endermeny nelze útočit lukem. Před útokem si vždy prohledněte symboly na kartách příšer. Krumpáč. Z kostky zdrojů můžete těžit bloky pomocí krumpáče. Číslo na kartě ukazuje, kolik bloků si smíte vzít. Pravidla jsou podobná těm, která byla popsána pro kostku bloků dříve. V tomto případě můžete těžit pouze bloky se třemi volnými stranami. Jedna horní plus dvě další. Můžete však těžit i z nižších vrstev, pokud jsou bloky k dispozici. Nejprve si vezměte tolik bloků, kolik dokážete a chcete těžit. Poté se musíte okamžitě rozhodnout, co s nimi chcete dělat, protože bloky nemůžete šetřit ani skladovat pro pozdější tahy. Jednou z možností je umístit bloky na kartu piglinů. Úkoly piglinů musíte v průběhu hry splnit, abyste získali obsidián potřebný pro únik z neteru. Chcete-li to provést, musíte do každého čtverce na kartě vložit blok a dodržovat jedno pravidlo. Každý sloupec musí obsahovat bloky pouze jedné barvy. Barvu si můžete zvolit sami. Pokud své bloky uspořádáte například takto, pak jste zjistili, že tyto čtverce lze později vyplnit pouze šedými bloky a tyto bloky červenými. Jak je ukázáno v příkladu, bloky můžete ukládat kdekoliv a kdykoliv. Nemusíte vyplňovat jeden sloupec za druhým ani začínat zleva. Tato písmena samozřejmě stále hrají roli. Určitě si pamatujete, že úkoly piglinů musíte dokončit včas. Přesněji řečeno všechny čtverce části A je třeba vyplnit před vytěžením posledního bloku horní vrstvy kostky zdrojů. Stejně tak musíte vyplnit část B před vytěžením druhé vrstvy a část C před vytěžením třetí vrstvy. Pokud to nezvládnete nebo pokud bude čtvrtá vrstva odstraněná celá, pak jste hru prohráli. Ale teď zpět k blokům, které byly vytěženy. Můžete se rozhodnout, zda dáte blok na hrací kartu piglinů, nebo zda jej spotřebujete. Spotřebovat znamená vhodit blok do konstrukční opory, v podstatě do odpadkového koše. Každé barvy bloku je přiřazena jedna funkce. Červený blok vám umožňuje vyléčit sebe nebo člena týmu. Vybraná osoba naplní okamžitě všechna srdíčka své lišty života, nikoli na zbroji, ta se musí opravit. Šedý blok opravuje předměty. Vybraná osoba, vy nebo jiný hráč, si okamžitě opraví všechny své předměty. A to tak, že přesune všechny poškozené předměty zpět do horní řady. Na opravené zbroje doplníte všechna srdíčka. Pokud je část zbroje stále v horní řadě, můžete v rámci opravy doplnit všechny životy. Pokud spotřebujete žlutý blok, někdo obdrží nový předmět. Vyberte sebe nebo člena týmu. Hráč může odhalit dva nové předměty a jeden z nich si ponechat, stejně jako při porážce příšery. Kromě vítězství nad příšerou a spotřebováním žlutých bloků existuje třetí způsob, jak získat nové předměty. Pokud se hráč přesune na pole na plánu, na kterém je žeton s truhlou a zůstane tam, může tuto truhlu otevřít. Chcete-li je otevřít, odstraňte žeton truhly z plánu. Každý hráč u stolu si nyní může líznout hned dvě kartičky předmětů a jako obvykle si jeden z nich ponechat. Vraťme se ale zpět k blokům. Černé bloky přinášejí do hry mocné neteritové předměty. Pokud spotřebujete černý blok, můžete si vybrat jeden z dostupných neteritových předmětů, ale nezískáváte ho okamžitě. Vytáhněte horních pět kartiček z hromádky předmětů lícem dolů a smíchejte je dohromady s vybraným neteritovým předmětem. Poté položte těchto šest karet zpět na vršek hromádky. Je neteritový předmět v pozdější akci, může se jako obvykle rozhodnout, že si jej ponechá a druhou kartičku odhodí. Navíc pokud hromádka předmětů dojde, Zamícháte všechny karty z odkládacího balíčku a vytvoříte tak novou hromádku dostupných předmětů. Nakonec jsou tu hnědé bloky. Pokud jeden z nich spotřebujete, neodhazujte ho, ale umístěte ho na plán. To vám umožní pokryt pole dle vašeho výběru. Lávové, magmatické nebo pole s pískem duší. Tím pole ztrácí své zvláštní vlastnosti. Na takto upravené políčko pak můžete přesouvat své figurky a vytvářet například mosty přes velká lávová pole. Ale pozor, na tato políčka budou nyní moci vkročit i příšery. Popis funkcí jednotlivých bloků naleznete na přiložené kartě nápovědy. Další karta nápovědy poskytuje stručný přehled speciálních předmětů. Základní akce. Pokud během svého tahu nemůžete nebo nechcete použít a poškodit jakékoliv předměty, můžete se kdykoliv uchýlit k základní akci. Ty jsou vyobrazeny na vaší desce. Akce 1 vám umožňuje těžit přesně jeden blok jako krumpáčem. Samozřejmě si musíte vybrat, zda blok dáte na kartu piglinů nebo ho spotřebujete. Akce 2 vám umožní posunout se přesně o jeden krok, ale pozor, pro pohyb na pole s pískem duší potřebujete dva kroky a proto jsou boty absolutní nutností. Akce 3 vám umožní opravit přesně jeden z vašich vlastních předmětů. Tímto způsobem je to jako slabší verze šedého bloku. Pokud potřebujete, můžete jednu základní akci v rámci jednoho tahu provést dvakrát. Finální boss Uf, to bylo hodně pravidel. A je tu už jen jedna poslední věc. Jak vlastně vyhrát? Poražením finálního bose. Čeká na vás na posledním pásu plánu. Pokaždé, když se přesunete do dalšího tahu a předáte bílé kostky dalšímu hráči, můžete zkontrolovat, zda chcete odkrýt další část plánu. Za podmínky, že jeden hráč je na poli, které sousedí s neotočeným dílem plánu. Pokud ano, otočte kartu plánu tak, aby směr krajiny zůstal stejný. Poté položte žeton s truhlou na pole s truhlou a i hned naplňte všechna odkrytá pole se spónerem, příšerami z fronty. Chcete-li to provést, umístěte první příšery z fronty na spawnery v pořadí jejich čísel. Pokud jste navzdory hordám příšer úspěšně prošli všemi částmi plánu a splnili včas všechny úkoly piglinů, můžete stejným způsobem odkrýt portálový pás. Zde na vás nečekají žádné nové příšery, pouze finální boss. Jakmile odkryjete portálový pás, umístěte na něj finálního bose. Jak vidíte, finální bos nese všechna tři čísla kostky příšer. Bude tedy aktivován v každém jednotlivém tahu a bude na vás neúnavně útočit. Nezapomeňte neustále aktivovat i všechny ostatní příšery s hozeným číslem. Jak na vás finální bos útočí, si můžete přečíst na jeho kartičce. Wildfire, který na vás čeká v první úrovni, se vždy pohybuje až o dva kroky na jednou a může dokonce létat nad lávou. Poté vrhne ohnivou kouli na postavu ze vzdálenosti až tří polí. Způsobené zranění závisí na vrženém počtu. Jedna, dvě nebo tři. V tomto příkladu se Wildfire nemusí pohybovat, ale může ze své pozice dosáhnout zeleného hráče a způsobit mu zranění. Pak opět táhnete vy. Abyste porazili finálního bose, musíte na něj zaútočit svými meči a luky stejným způsobem jako na jakoukoliv jinou příšeru. Naštěstí však nemusíte hodit všech 20 bodů života na jednou. Zranění, která mu způsobíte, se postupně sčítají a vy tak s každým útokem snížíte počet srdíček na bosově liště života. Jakmile životy bose dosáhnou nuly, už vám nic nebrání v útěku portálem. Právě jste vyhráli Minecraft portál Dash. V tištěném návodu najdete další podrobnosti o jednotlivých herních komponentech. Ukázkové tahy a glosář příšer. Jakmile vyhrajete první úroveň, můžete hrát další, těžší úrovně, nebo si dokonce vytvořit vlastní. Doufáme, že vás tato vzrušující strategická hra bude bavit.